sice podstatné náležitosti veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace na 18. ročník folklorního festivalu Jižní město hraje, zpívá, tancuje v základní umělecké škole Jižní město. Prosím předkladatele o krátký úvod. Ještě jednou dobrý den. Je to žádost o poskytnutí tedy zmíněné dotace pro základní uměleckou školu. Toto je festival, který se tu odehrával v minulosti. Aby byl součástí Dnu Prahy 11, jak tomu bylo v minulosti, tak my bychom byli museli začít s tím plánováním trošku dřív, ale tím, jak volba, samozřejmě ta situace byla složitější, tak jsme to nestihli zapracovat do Dnu Prahy 11, nicméně zde je předložen plán B, že se tento festival odehraje letos na podzim, s tím, že umístění tohoto festivalu na příští rok je otevřené, a já vás tímto tedy prosím o schválení této podpory. Děkuji. Diskuze k tomuto bodu. Diskuze není, prosím návrhový výbor o usnesení. Pane předsedající, můžete dát o návrhu usnesení hlasovat předložené znění. Děkuji, pojďme hlasovat. Hlasování číslo 31, pro 34, proti 0, zdržel se 1, nehlasovali 4. Děkuji. Dalším bodem je bod číslo 19, poskytnutí mimořádných dotací subjektu sportovní gymnastika na SK moderní gymnastika Chodov a subjektu florbal Chodov na sportovní činnost dětí a mládeže v roce 2015. Prosím předkladatele, pana magistra Lepše, o úvodní slovo. Tak, letos došlo k odštěpení těchto dvou subjektů od TJ Chodov, což mělo za následek následující harmonogram. Oni nejdřív se odštěpovali z nějakého subjektu, v rámci kterého mohli žádat ne přímo, ale vlastně ten jejich nadřazený subjekt žádal o dotace. Následně probíhal nějaký proces jejich osamostatňování a během tohoto procesu oni nemohli žádat tedy sami. Takže konkrétně moderní gymnastika se nemohla zúčastnit letošního prvního kola sportovní grantu, florbal Chodov se nemohl zúčastnit druhého kola sportovní grantu. Z tohoto důvodu sportovní komise navrhla nějakou nápravu věcí. Návrh sportovní komise na třetí kolo jsme víceméně z administrativně právních důvodů zamítli, čili šli jsme tady cestou standardní dneska cesty zákona, novely zákona 250, čili žádost o vlastně takovéto dotace. V obou případech byla použita ta stejná metodika, jakou byla použita pro sportovní komisi pro výpočet celoroční činnosti těch ostatních subjektů, kterým v prvním a druhém kole byly přidělovány granty, ne, respektive dneska se správně musí říkat dotace na celoroční činnost, a výsledkem jsou ty částky, které jsou tady předloženy. Děkuji za úvodní slovo. Do diskuze první zastupitel Hrabal. Hrabal, ČSSD, tak ohledně, já to mám jenom takové lehké srovnání. Když jsem si procházel ty žádosti, tak gymnastika tam má správně uvedeno v kolonce, kolik žádala, kolik dostala, respektive kolik dostala v minulých letech. Oddíl gymnastiky dostal v druhém kole dle jejich údajů 330 tisíc korun od městské části Prahy 11 a od hlavního města Prahy 265. Na 55 členů. Dále uvádí, že mají 11 placených trenérů, na jejich stránkách je pouze 8, takže nevím, kde nastala chyba. Ale třeba pro srovnání s TJ Chodov, tam silový trojboj, který má 72 členů, má stejné, ne-li vyšší úspěchy, tak od městské části v obou kolech dostal 22 tisíc korun. Tak já hledám prodat nějakou tu transparentnost, kterou tady běte v PESA, že to bude lepší než v minulých obdobích, ale evidentně opět se mi potvrzuje, že s přízněním dáváte víc tím, které jsou v nepřízni vaší, dáváte mnohem, mnohem míň. Celkově ještě, jak vy jste zmínil, v prvním kole Tětělovýchovná jednota získala celkově na různé akce oddílu 331 tisíc korun. V tom ještě bylo zahrnut florbal třeba. To teďko florbal dáváte, jestli se nemělím, skoro 400 tisíc. Když si spočítáte počet těch dětí do 18 let, které si myslím, že oba dva týmy jsou schopné doložit, tak je to absolutní nepoměr. Takže se ptám, kde je nějaká rovnost, kterou tady neustále hlásíte. Děkuji.
Děkuji, chce někdo z radních reagovat? Téma, proč ty Chodov dopad, jak dopad tady už zaznělo, od té doby se nic nezměnilo, to otvíráte téma, které bylo uzavřeno. Já bych chtěl slyšet ještě jednou, jestli to z jakého důvodu. Sportovní komise posoudila, rada posoudila, bylo to předloženo zastupitelstvu a prostě tady došlo k názoru, že to je transparentní subjekt a došlo k nějakému zkrácení, což je v pravomoci rady a zastupitelstva. Zde byla použita stejná metodika, která byla použita v přípravě těch materiálů, které jdou do sportovní komise. Následně s tím něco dělá sportovní komise, rada zastupitelstvo. V tento moment se ponechala navržená výše, nikdo neměl žádné námitky, proto je ta výše tak, jak ta vstupní metodika, která vyhazuje ty vstupní částky, které pak jdou do sportovní komise, rady a zastupitelstva, jak tato metodika spočítala. Děkuji za reakci. Další přihlášený zastupitel Maňský. Pane Lepši, to je hezký, co říkáte, ale vlastně říkáte něco, co vytloukáte kým klínem, respektive omíláte, vzpomínám, teď neberte špatně do slova, omíláte věci, které by se měly říct daleko jednoduše a jasněji. Rozdělování grantů teď, před půl rokem, před 10 lety, před 15 lety, je čistě politická, to je čistě politické rozhodnutí, je to čistě politická záležitost. A to, co se řekl, je úplně jasné, samozřejmě o tom rozhoduje zastupitelstvo, to snad všichni víme, nebo nevím, doufám, že to víte. A proto je to politická záležitost. A jestli o tom rozhoduje rada, která je volená zastupitelstvem, tak samozřejmě, a komise, která je poradní orgán, tak samozřejmě, jako tuhle tu diskuzi jsme tady samozřejmě vedli i před 3 roky, 4 lety, 5 lety, je tady opozice, říkala, to, co teď říkám já, nedíte se tomu, protože to je prostě politické rozhodnutí. My jsme tenkrát dělali politické rozhodnutí a byly přiděleny nějaké peníze rozhodnutí zastupitelstva. A to děláte teď vy. Tak to je jasný. Druhá věc je, že vy deklarujete to, že by to mělo být všem stejně. Že by ten přístup měl být stejný. Tak já se nechci bavit o té Chodově, protože on tak mimochodem floroval na Chodově tu anabázi, jak jsme tady i minule probírali, tak já si všech lidí, kteří dělali florbal na Chodově v historii a i teď, tak vážím a ten výsledek, respektive to, co, jak to dělají, tak je bezvadný a ty výsledky mají. A i když teď ta doba je taková, jaká je, ty vztahy jsou takové, jaké jsou, tak prostě i díky tomu, že holky jsou mistryně republiky, tak si troufnu říci, že díky tomu, že prostě ze strany městské části za poslední roky v minulosti ta podpora tady finanční florbalu na Chodově byla. A teď, že jim dáváte peníze, já si 100% souhlasím, budu hlasovat pro. A vím, že ti lidé, pan Bauer a podobně, ty peníze využijou k tomu, že ten florbal se dáte rozjet. To je naprosto pořád. Ale zároveň jste si možná všiml taky za poslední roky, se na Praze 11 podařilo etablovat a podporovat podobný oddíl, také florbalový, ženský. Kdy Herbanet Praha 11 se stal několikanásobnými šampiony, mistryněmi republiky. Byli třetí, si znáte florbal, tak to jako by byli první, protože první jsou vždycky Švédky a druhý jsou Finky. Tak jsou třetí na světě, několikanásobně po sobě. A ty úspěchy mají také obrovské, také pracují s dětma z nižšího města a to renomé Praha 11 také podporují kromě jiného, protože ho mají bez názvu, že? Sportovnější město, Praha 11, Herbanet Praha 11. Tak proč nedáváte stejný peníze těm holkám? Na podobné bázi. To teď končí patrně Herbanet, jsem pochopil, tak jak jste dneska zrušili sportovnější město, tak asi k 31.12. už to nebude Herbanet sportovnější město, předpokládám, je to tak, díváte, že ano. A něco s tím bude, oni asi tady na tom jižním městě ty děti stále jsou, tak proč nepodpoříte taky Herbanet stejným způsobem, jako teď podporujete Petra Bauera? Říkám, tohle to podpořit v pořádku, já tady situaci rozumím a vím, že to tam prostě dělají dobře. No, ale ten přístup prostě stejný není a vy říkáte, že je a to se mi na to není. Nevěřte nic nového, než tady nezaznělo v minulosti. Konkrétní dotaz na Herbanet. Herbanet před mnoha měsíci dostal signál, že se má samostatně, tak jako se osamostatnil stolní tenis, tak jako se osamostatnil atletika. A ve všech dalších kolech budou mít vlastní subjektivitu, budou žádat sami a skrz sportovní Jižní město se účastnili obou jarních kol. Jako Chodov se osamostatnil florbal, tak se osamostatnil Herbanet. Ano, odpovídám na vaši otázku, ano.
Letos se Herbaden účastnil prvního druhého kola tím, že vlastně žádal granty sportovní město. To šlo zase opět, to říkám, to šlo nějakým procesem, já si o něm můžu něco myslet, každý si o něco může myslet, ale nějakým koncensem to došlo. Sportovní komise otvírá tu uzavřenou záležitost. Za B, je teď na Herbarentu, je teď na Atletice, sportovní komise už to dosáhnou, mají svoji subjektivitu a následně se budou hlásit sami, budou předávat své seznamy členů a my se budeme snažit objektivně posudovat. Tečka. A v té bázi, jako byste posoudili chodou? Prosím, pane, přihlašte se do diskuze klidně, já jenom doplním pro vysvětlení, že Herbadent ještě byl součástí sportovního jižního města v těch grantových programech, tudíž čerpal, zatímco tady z jistých důvodů od té Chodov odchází jak florbal, tak moderní gymnastika a nečerpali, takže jenom proto to nepochopil pan Hrabal. Tak já bych vás nejdřív trošku opravil, protože v prvním kole florbal ještě čerpal, proto je jenom Chodov. Tak já se spíš zeptám úplně jinak. A vy jste nám tady říkal, pane lepší, že tady nějaká koncepce. Posledně jste mi říkal, že ještě není hotová, že se pracuje, teď jsem pochopil, že už hotová je. Je to tak, teda? Jenom se zeptám, samozřejmě potom budu pokračovat dál, jo? Florbal Chodov si ten grant je za druhé kolo, ano, v prvním kole. Já jsem se ještě na to první dotaz, odpovídá na váš první dotaz. Ano, florbal Chodov v prvním kole. Letošní grantů byl ještě té Chodov, proto se žádá tady, to je to, co, o co by si byl mohl zažádat v druhém kole, naopak moderní gymnastika prvním. Co se týče koncepce, z mé strany a ze strany odboru školství kultury bude předložena koncepce sportovní komisi. Ve sportovní komisi vznikly nějaké koncepce a tedy probíhá debata nad sportovní koncepcí, která tady teď samozřejmě se první místo je sportovní komise a následně rada městské části. Já bych poprosil, jestli byste souvisle položil všechny otázky. Já myslím, že pan Lepsi je zapamatuje, aby jsme tady nedělali nějakou střelu. Ok, omlouvám se, takže pochopil jsem to tak, že teda ještě není hotová nějaká koncepce, že ještě vývoj, i když jste předtím řekl, že to je na základě nějakého vašeho koncepce rozdělování těch peněz. Takže teď si podle mě trošku protiřečíte, ale v pohodě. Moje zásadní a jediná otázka, vy tady se podoháníte nějakou netransparentností téme Chodov. To znamená, co vás uspokojí, že má transparentní účetnictví audit, to, že byla před rokem a půl hloubkově prověřena z finančního úřadu, to asi není dostatečné, to znamená, audit bude pro vás v pořádku, abyste potom přidělali podle té vaší koncepce, nebo jakým způsobem je možnost přesvědčit vás, že to je Chodov má čisté účetnictví, že tam není žádné nepravosti. Děkuji. Panu Sikorovi se nelíbilo, jak sportovní komise, rada, potažmo zastupitelstvo postupovali, dal stížnost kontrolnímu výboru a ten jeho stížnost prověřuje, můžete udělat to samý. To byl proces, opakuju to po několikátý, to byl kolektivní proces, sportovní komise, rada, zastupitelstvo, kolektivní rozhodnutí. A jestli se vám to nelíbí, tak si pojďte podnět kontrolnímu výboru jako pan Sikora, kde ten jeho podnět se kontrolní výbor bude řešit. Poslední zatím přihlášený do diskuze zastupitel Majický. Já jsem se ptal v tom závěru toho prvního vystoupení, jestli když Herbarent po novém roce požádá stejným způsobem, jako teď požádal florbal chodovský, požádá o dotaci už jako o samostatnění oddíl, tak jestli vy, pane Lepší, že vy jste zodpovědní nebo jste kompetentní pro oblast sportu, to znamená máte na starosti sportovní granty, tak jestli vy se nezaštiťujete radou ani zastupitelstvem, jestli vy budete s tím stejným principem souhlasit. V tento moment se připravuje výzva, další výzva na sportovní dotace na příští rok. Prošla i sportovní komisí, teď zpět do rady. Jsou tam trošku jiná kritéria, nicméně jsou tam opět kritéria, kdokoliv se bude moct zúčastnit. A samozřejmě bude se moct zúčastnit Herbarent a nevidím důvod, proč by Herbarent neměl dosahovat na to, na co dostane florbal Chodov. Jestliže to někdo zpochybní, bude mít k tomu nějaké důvody, ať již ve sportovní komisi, na radě nebo na zastupitelstvu, tak se k tomu ten daný orgán vyjádří. V tenhle ten moment já nevidím nejmenší důvod, proč by Herbarent neměl dostávat stejné peníze jako například florbal Chodov. Já jsem rozhodně pro takovýto přístup. Děkuji. Pan Hrabal technickou. Prosím, pane poslanče, prosím, spíš lecnou. Já bych hrozně rád hlasoval pro dotaci pro florbal, protože tam to vidím jako smysluplné, ale vzhledem k tomu, že to je spojené s bodem i zároveň s moderní gymnastikou,
Mně to připadá, že tam těch peněz je opravdu strašně moc, jak jsem zmínil, na ten počet těch účastnic, co tam jsou, tak proti třeba ostatním, tak bohužel budu muset hlasovat proti. Děkuji. Dobře, byla to technická, ani věcná, ale rádi jsme si poslechli váš názor. Pan Leč, technická, není už. Další do diskuze nejsou přihlášeni, proto prosím návrhový výbor. Pane předsedající, pozměňovací návrhy jsme neobdrželi, tudíž můžete dát o návrhu usnesení hlasovat v radou předloženém znění. Výborně, dávám hlasovat. Hlasování číslo 32, pro 33, proti 1, zdržel se 0, nehlasovalo 5, bod byl schválen.